No, Vinicius. Bravo. Poďem, poďem s tým, kam s tým chodíš? Tam, kam si. Musíš házet víc tam doprava, protože já to nemůžu proti slunku. Ke mně. Ke mně. Pust, kolínko. Tak je hodná? Ano, hodná. No ale mě nepůjkalo. Začni. No, to se čekám na pravkyně. Pravkyně. Polina. Pravkyně, pusti ke mi ruši. Maria, dívej se, jak mě postříkala. No vidíš, no. Jdeš dneska zkrasňovaná. Pojď plavat, jdem plavat. Plavat, pojď, honem, jdem. Říkáš, jdem je, a pojď. Pust, jdem jo. Přines, ke mně. Jdem, tak je hodná, ke mně. Poli, ke mně, tak je hodná. Hodná, pust, a pojď ty. Pust, jo. Já dál. Bych chtěl trochu vody do toho dát. Přibližuješ to? Je balada. Pokračka, už umí plavat, víš? Že to je rychlo. Dneska umí Polinka dělat všechno. Ruktáčů to je. Už nemůže, už jsou to. To má dost. Je, bez vás, no. Bezva. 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 No.
Stačilo. Máš pěkné zastřílí, ale bez toho. Bob, Bob, Bob. No? Co? Ještě chceš blbnout? Na mě ne. Mě na mě ne. Jaký to jde? Raz, dva, tři, větce. Šikovná polínka. Mě to nenos. Mě to nenos, já to nechcu. Zavolejú. Zavolejú. Tak proč? No co proč, no tak mydlí mě. Běž pryč. No já běž pryč, já půjdu pryč. Protože já bych měla chodit. No protože nemůžu proti slunku fotit, ne? Tak, stačilo. Mňanda, teď to říkáš. Tak, flašku běž uklidit. Flašku běž uklidit. Budem flašku uklidit. Já? No, tak co? No, však. Tu házel. Ne, už je 8 hodin. Tu je to. Prosím, že už nepiju moji jistost. Zarazky mi těčka. Valentínka. Tak jdem. Nech běž, no. No, ty ztratil za toto. No. No, tak to je. To je radost. To je radost. Hledej, hledej. Kdo hledá, najde. Kdo máš? Jo, ne. Já jsem nic nestratila. Běž pryč.
Fuję to, Poli. Fuję to. Poli, Polino, Polino, Jirko, zawolę już. Ke mnie. Ke mnie. A je tak, já to chci tady to...